Stala se nám taková zvláštní věc. Sedíme doma. Skoro všichni pracujeme doma, vzděláváme děti doma. Nemůžeme moc chodit ven a najednou nám byly vzaty veškeré naše vnější lákadla, naše místa tvořivosti, naše setkávání, naše víry, energie. A jsme doma. V tom nejužším kruhu těch blízkých. A pro někoho je to velký dar. A určitě, když se díváte na svoje sociální sítě, tak tam jsou takový, možná taky, jako u mě, teda dvě skupiny. Jo. Jedný jsou z toho úplně nadšený, jak mají čas, jak se můžou zastavit, jak malujou, vyšívají, dělají se tantrické cvičení, jak konečně poznali své děti blíž, že jo, jak je to úplně úžasný, že jo, pracují na zahrádce, zkoušejí nové recepty. No a potom je tam ta druhá skupina, která vyloženě říká, tak ještě prostě 10 dní a my se zabijeme. Kdo vymyslel to, že zavřít doma rodinu je způsob, jak snížit počet obětí, dítě je to úplná blbost. A vlastně lidi, kteří jako začínají bláznit z karantény. Samozřejmě je to daný do velké míry nějakýma objektivníma parametrama, když někdo je v přírodě, má obrovskou zahradu, krásný hory, jo, může do lesa, tak se mu to zvládá líp, než někdo, kdo je zavřený prostě v 50 metrech s dvěma dětma školního věku, který se nechtějí učit. Nicméně, i když opomíjíme tady ty externí faktory, tak si myslím, že ta zkouška je do velké míry i vnitřní. Toho vlastně, jak jsme nastaveni, jak jsme zvyklí fungovat, co nám vadí a co nám nevadí. A myslím si, že do velké míry je to taky o tom, jak moc jsme sami se sebou v míru. Mě na začátku karanténa ohromně vadila. Vlastně, že jo, já jsem měla obrovské plány, tady seminář, tady školení, tady prostě rozlítaná, že jo, po světě jsem měla obletět prostě od Butánu přes Kalifornii za měsíc a mezi tím konference v Senátu. A velmi jsem se na to všechno těšila, jako super věci a teď nic, že jo. Oh, jo, děti, jo. Vzdělávání, domácí, Ježišmarja. A vlastně snažila jsem se přijít na to, proč je mi v tom tak zle. Tak jako blbě, tak jako frustrovaně, podrážděně. A do toho jsem teda byla nemocná, takže jsem měla nějaké objektivní důvody. Trávila jsem hodně času v nemocnicích a s nějakým samozřejmě strachem toho, jak ta moje nemoc v kombinací s nějakou potenciálně externí by jako vůbec se dali zvládnout, nedali zvládnout. Ale přišla jsem u sebe na jednu velmi jednoduchou věc, že když jsem jako večer šla spát, tak ta frustrace byla z toho, co všechno, jak to říct, ne, že bych nedělala dost, jsem dělala jako spoustu věcí, ale neměla jsem pocit, že dělám to hodnotné. Neměla jsem pocit, že vlastně všechno, co dělám, jsou takový ty tak a ještě tohle, tohle, tohle a potom, jo, a potom. A vlastně s kombinací u mě, teda s tou takovou reálnější hrozbou smrti, já teď nemyslím jakoby tu paniku na Seznam zprávy, ale jakoby toho mýho subjektivního zdravotního stavu, který prostě byl velmi tristní a byl zrovna v rizikové skupině, tak jsem se říkala, OK, kdybych jako teď měla umřít, tak mě to fakt nasere, protože jsem vlastně jako nestihla všechny ty důležité věci, které jsem si furt odkládala. A ty důležité věci nebyly jako projekt, jo, že vydám další knihu a prostě změním svět. To jako samozřejmě tak nějak průběžně mám ambice, ale to nebylo to gro. To gro bylo, aha, tak vlastně jako moje děti mě dneska skoro neviděly, jo, nebo jsme se jako zase hádali a jako začala jsem pouštět všechny možné jiné záležitosti, než mi zbyla taková kostra. A v té kostře zůstalo to, že chci trávit čas s dětma. Vrátila jsem se k tomu, že jsem si znovu naordinovala nějakou meditační praxi. Prostě jako denní, poctivě, bez výjimek. Začali jsme trávit hodně času spolu s partnerem, s tím, že jsme taky dělali praxi, dělali jsme nějaké čištění, nějaké cvičení a vlastně a jenom trávili čas spolu, třeba jako jenom na zahradě. A najednou se to začalo táčet, do toho je to zdraví se začalo lepšit a dostala jsem se do bodu, kde najednou jsem mohla jít spát s pocitem, že OK, dneska byl nádherný den. Kdybych se zítra neprobudila, tak vlastně je to v pořádku. Protože ty důležité věci, jakoby ta partnerská láska, tu jsme žili. Jo, jakoby ta dětská rodinná pohoda, tu jsme žili. Jo, udělala jsem
ty hodnotné, ty důležité věci, ty prožitky, ne jako ten výkon, ale ty prožitky tam byly a vlastně je to v pořádku, můžu pustit. A v tomhle mi začalo být neskutečně dobře, což je mi teda dodnes. A vlastně říkala jsem si, že ta karanténa pro nás ve finále, pro nás, myslím pro naši rodinu, je obrovitánským darem. Ale musela jsem si tak jako otočit. A vzpomněla jsem si i na to, že vlastně, co nám to dává. Podle mě to hlavní, co nám to dává, je právě takový ten dost reálný, aby to bylo, aby jsme to brali vážně, ale ne příliš hrůzostrašný, aby jako není to mor, že jo. Ale jakoby takový ten příslib možnosti smrti. My totiž v západní společnosti snažíme se velmi rádi předstírat, že jsme nesmrtelní. Jo, smrt jsme odstrčili někam co nejdál, aby jsme ji neviděli, necítili, neprožívali, že jo, s těma našima starýma vlastně lidma a zároveň žijeme tak, jako kdybychom neměli umřít nikdy. A ta realizace smrti, což samozřejmě mě byla znásobená jakoby mým vlastním zdravím, nicméně tam tak jako krásně očišťuje, co všechno je opravdu důležité, co všechno je to podstatné a co všechno jsou jenom nánosy, co všechno jsou jenom určitá lákadla, určité způsoby, jak se zabavit, jak vlastně odtáhnout pozornost, aby nebyl cítit vnitřní diskomfort. Ono taky u nás, aby jsme se dostali k tomu hezkému, tak jsme se museli podívat nejdřív na to všechno frustrující a hnusný, co se vlastně v našem případě teda roky drálo na povrch, ale nikdy nemělo čas a pozornost k tomu, aby se mohlo vyčistit, k tomu, aby se mohlo nějak zprocesovat. Teď myslím, nějaký vztahový naše nesoulady. A samozřejmě nejdřív jsme strávili čas tím, že jsme se na to museli konečně podívat a byl čas. A to je ten dár. Ono, že jo, se říká, že vlastně ta karanténa je obrovská zkouška vztahu a některé vztahy se rozpadnou a některé vztahy posílej. A vlastně podle mě tam, kde je problém, tak ten problém teď už nemůžeme ignorovat. Prostě jsme příliš spolu, příliš v úzkém kontaktu, aby jsme nadále mohli jako zatlačovat někam jako pod koberec, zametat to, co nám nevyhovuje, to, co tlačí. Ale zároveň ten dár je v tom, že máme čas. Že když se rozhodneme, že to chceme zpracovat, tak ta příležitost zde je, protože najednou nemusíme, že jo, ráno většina z nás někam jet do práce, home office je víc flexibilní a vlastně pokud chceme, tak ten prostor si konečně můžeme vytvořit. A zároveň to, že jsme víc u sebe, když už teda jakoby tadyhle ty hnisavý místečka, nechci říct polečíme, my jim vlastně jako tím, že jim dáváme pozornost, tak můžou zmizet, že jo? Tak to určitě víte, pokud jste absolvovali jakoukoliv terapeutickou práci, tak je to o tom, že tam konečně dáme tu chybějící pozornost. A nejsou to zlý věci, jsou to prostě věci, které jsme zanedbali. Takže až si jako vyčistíme ten kumbálek, tak potom naopak tenhle ten čas může být neskutečnou příležitostí k tomu, že si dáme vzájemně a že dáme tomu vztahu obrovskou výživu. Vlastně máme čas a čas je nejvzácnější. To je nejčastější věta, kterou já slyším kolem sebe. Konečně mám čas. Konečně mám čas. Takže můžeme ten čas použít i tak, že konečně máme čas na sebe. A v tom, jak máme čas, tak konečně může přijít řada na všechny ty filmy a knihy a vzdělávací programy, třeba online vzdělávací programy, samozřejmě ty mají teď obrovskou, prostě zlatou éru, které jsme si vždycky říkali, že jednou, tak teď je ten čas. A samozřejmě i v rámci toho páru můžeme využít toho času k tomu, aby jsme se nařídili, že prostě dáme si hodinu denně, půl hodiny, to je 1-10 minut a konečně budeme dělat tantrický dech, konečně budeme se masírovat, konečně si budeme povídat, jo, ale fakt jako povídat takovým tím propojeným intimním způsobem, ne jakože něco, jakože si prohodíme nějakou řeč u večeře. Že si třeba dopřejeme čas k tomu, aby jsme prozkoumali sekundární erotogenní zóny. Jo, aby jsme udělali všechny ty věci, které v běžném životě si říkáme, jo, to by bylo hezký, tak jako to určitě, tak teď. A zároveň je to samozřejmě čas, kdy ta frustrace může velmi gradovat, tím, že ten kontakt je blízký, takže když to dře, tak jakoby nemáme často kam utíct. A tam je zase fajn se zamyslet nad tím, jak si vytvořit takové, jako my tomu říkáme emoční detox, nebo to je jako seminář, online program, který máme, jakoby jak vlastně vzít tu jedovatou část té emoce, jakoby takový ten agresivní, frustrovaný impuls, který se zvedá, když jsme hodně podrážděný, a jak to odseparovat od toho drobného problému, že prostě zase nadrobil na stole. Jo? A vlastně jak vzít tu emoci a dát jí mimo.
jo? A ne do ksichtu tomu partnerovi. Mimo znamená, půjdu ven na zahradu, půjdu na balkon, půjdu na záchod, jo? V rámci prostě samozřejmě dispozici vašího světa, teď aktuálního zmenšeného světa. A tam najít způsob, a to může být mlácení do polštářu, křičení, třesení se, většinou je to nějaký fyzický a vokální projev, kdy jakoby tu frustraci, takovou to jo, ze sebe dám ven, pryč. Potom se můžu vrátit a popovídat se o tom reálném problému, ale už ne z pozice toho, že prostě skrz mě se derou kly, ale z toho, že jako hele, mě tohle fakt štve a vytáčí a můžeme se nějak domluvit, že to budeš dělat jinde, nebo že to jako nebudeš dělat, nebo prostě, že najdeme nějaký způsob, jak to drobení zamezit, aby mě to nevytáčelo. Ale ne, že vlastně přijdu v té plnosti toho agresivního, vyfrustrovaného impulzu a naperu to do toho partnera, protože samozřejmě tím zpravidla spouštíme jako velmi jedovatou spirálu, kterou nechcem spouštět, kor, když jsme uzavřený v malém prostoru a jsou tam ještě kolem nás děti, tchýně a Bůh ví, kdo ještě další. Zároveň je fajn, když už teda jsme v tom denním kontaktu a chodíme v pyžamu a potkáváme se furt, že jo, a jakoby nejsme třeba úplně jako romanticky naladěné automaticky, udělat dvě věci. Jedna je, že když se míjíme v tom malém prostoru, zkusit, pokud je to možné, pokud zrovna nevrcholí ta vaše frustrace a nelezou ty drápy, tak udělat hezký gesto, jo, takový jako vyživující, vděčný, to znamená pohladit ruku, prostě obejmout, nevím, říct něco krásného, nalejt si čaj, to fakt jako drobnosti. A když si budeme dávat neustále ty hezký drobnosti, tak to začíná vytvářet takový blahodatný klima ve vztahu, ve kterým najednou jakoby láska, něha, taková láskyplnost, ohledoplnost, jako začíná vzkvétat a vlastně z toho můžeme následně i budovat nějakou romantiku. Protože ono třeba, jako já jsem včera odpovídala na to, jak podpořit sex v karanténě. Ježišmarja, to vůbec není o sexu, že jo? To je o tom, co my máme ve vztahu, o tom celém kontejneru a z toho potom pramení, co my máme nebo nemáme v posteli. Takže jakoby, jak vytvářet během dne, pokaždé, když si vmíníme, jak vytvářet hezký, drobný body kontaktu. A co k tomu velmi pomáhá, je trošku víc přehnat takovej ten svůj prožitek z reálné hrozby smrti a říct si, jak bych se cítila, kdyby jako fakt umřel. Třeba na koronavirus, ale třeba i z jiných důvodů, to je úplně irrelevantní, jo? Nebo odešel. A vlastně jakoby schválně si uvědomovat opakovaně, že to, že jsme spolu, vůbec není samozřejmost. A pokud teda vaše okamžitá reakce, která přetrvává, je no Ježíš Maria, no to je teda ty jo, jako dar nebes. No tak je jako na čase si zamyslet, proč tím čekám sem. Pokud ho vnímám vyloženě, konzistentně, jako obtěžující, frustrující, nepříjemný aspekt svého života, no tak to jako asi tam bude nějaký problém trošku hlubší, než jenom karanténa. Nicméně ve vztahu, který má kvalitní zdravý základ, tak často právě uvědomění toho, že to, že vůbec tady ještě jsme, vůbec není žádná samozřejmost. To je dár, že jsme spolu doteď, že prostě nás nic nerozdělilo, že jsme zvládli ty krize, že oba žijeme, že oba jsme zdraví, že se budíme spolu, že usínáme spolu. A z toho místa uvědomění se, že jednou to skončí, a třeba to bude zítra, třeba to bude za 50 let, to jako nikdo nevíme, ale minimálně jednou smrtí to skončí zaručeně. Jo, víme, že ten vztah nebude navždy. Tak vlastně tu dobu, co jsme spolu, tam schválně si znovu a znovu nahazovat vděčnost. Ono možná proto vztahy v takových extrémnějších podmínkách, dejme tomu, že jo, vojenské rodiny, což byl můj případ, tak tady ta kvalita se tam generuje velmi snadno, protože když se vám milý vrací z vojenské zóny, tak jakoby ta vděčnost za to, že se vrátil, je obrovská a je přirozená a je okamžitá. Nicméně ono jakoby často, když se vrací z vojenské zóny a nebo když se vrací z průmyslové zóny, tak ty rizika jsou tam možná i podobné, jo, teď nemluvím o statistikách, ale vlastně jako Ježíšmarja, jako šance umřít na dopravní nehodě je vždycky jedna z nejvyšších v našem světě a nepřemýšlíme o tom takhle, že to, že se vrátil domů po tom, co projel po D1, je vlastně zázrak. Svým způsobem je, že jo, a vlastně jakoby vytvořit v sobě takový to místo, že je, děkuju, že seš tady a připomínat si to navzájem. A k tomu možná i patří taková další drobnost a to je to, jak se vytvářet vědomně v tom prostoru, kde je bordel, kde jsou děti, kde je to takový celý, jak se vytvářet ty místečka romantiky.
a nemůžem chodit ven, že jo, nemůžem chodit na rande, možná jste měli nějakou rutinu, že jste chodili občas do kina, do restaurace, nebo ven, do divadla, jo, a teď vlastně nic. Tak jak si udělat na balkóně, v ložnici, v koupelně, jo, možná to musí být místnost, kterou můžete zamknout, aby vám tam nelezly ty malí, a nebo možná nemáte malí, takže máte větší prostor, velký balkón, jo, takže máte víc příležitosti, ale vlastně udělat si rande doma. A může to být 20 minut, to nemusí být, že tomu zasvětíte celý den, který jako nemůžete. Může to být malý prostor, ale jak si vlastně vytvářet takový vrcholy, kdy se jako přeoblíknete. Možná chodíte furt v pyžamu, jo, kde si dáte šaty, kde si prostě dáte jako nějaký víno, kde si podíváte na západ slunce z balkónu. A jak si jako vytvářet takový vztahový vrcholy, kde si ale hlavně samozřejmě dáte nejenom to víno a ten západ slunce, ale i tu vědomou pozornost, která i v těchto časech vztah velmi vyživuje. Každopádně je zajímavý, že ta doba testuje všechny vztahy. A možná velmi snadno poznáte, kdo vám opravdu pomůže, kdo se otočil zády, kdo se zašil a absolutně nevnímá a komu máte chuť pomáhat vy a kdo je vám hostejný. Jo, jakoby říká se, že když chcete poznat opravdový charakter člověka, tak s ním musíte zažít válku. Tak to snad nebudem potřebovat, ale myslím si, že zažít jakoby tuhle dobu je taky velmi očistné, protože najednou zjistíme, že možná některé lidi ve svém životě vůbec nepotřebujeme, anebo oni nepotřebují nás. Stejně tak jako některé činnosti ve svém životě třeba vůbec nepotřebujeme, že jsou úplně zbytečný a že nám brali spoustu času, energie, pozornosti a naopak zjistíme to, co je opravdu nutné, bez čeho nedokážeme anebo nechceme žít. Vlastně, byť jsme na jaře, ale já vnímám, že tohle je takový Samhain, jo, ten starý keltský svátek, což byl keltský nový rok, slavil se kolem dušiček na podzim. A oni smrt brali trošku jinak, než my dneska, brali jako transformaci, jako příležitost pustit staré a nefunkční, tak, aby se mohlo zrodit nové. Ale než se nové zrodí, tak je tam potom pauza, takové jako období nic. Takže myslím si, že máme krásnou příležitost, jakoby individuálně, kolektivně, třeba i globálně, uvědomit si všechny ty zbytečnosti, ekonomický, lidský, jo, ke kterým se třeba snad, doufám, budeme mít sílu se nevrátit. A já velmi doufám, že my se nevrátíme do normálu ve smyslu jako toho, co bylo, ale že si uvědomíme, že to vůbec nebylo normální. A že naopak, aby jsme mohli postavit nějaký normál, tak budeme muset mnoho změn si zachovat do té doby budoucí, aby mohla být udržitelná, aby mohla být zdravá pro nás, jo, a pro nás v tom širším kontextu. Samozřejmě vidíme okamžitě, že se regeneruje planeta, že se dobře daří. A dokonce mě se líbilo, jak Sedláček propočítal, že v Číně zastavení nebo přibrždění ekonomické aktivity zachránilo desítky tisíce životů, toho, že neumírali děti a staří lidi na respirační problémy, na otravu a tak dále. Tudíž vlastně ve finále koronavirus zachránil mnohem víc životů, než zlikvidoval. Což je třeba úvaha, která člověka hned nenapadne, ale v tom globálním kontextu podle mě o tom to přesně je, že my jako musíme si uvědomit závažnost toho, jak moc nezdravě, neudržitelně žijem, abychom mohli se posunout někam dál. A jsme k tomu nuceni. Jako není to, ve chvíli, kdy je to otázka volby, Tak jako ty tantrické cvičení, tak to rádi furt odkládáme, že jo, do nějaký, jako nějakou dobu neurčitou do budoucna, najednou jsme k tomu zatlačený. A jenom doufám, že fakt tu příležitost toho globálního dušičkového Samhainu využijeme patřičně. Ono totiž, pouštění starého je obrovsky očistné. Je to takové odlehčení. Ale co je nesmírně důležitý, a v tom mi přijde velmi inspirující kolo roku, což je jakoby ten starý kalendář, jo, který se točil kolem slunečního cyklu, kolem plodného cyklu země, jakoby toho, jak se že osázelo, sklízelo a podobně, tak tam po Samhainu, po tom, co pouštíme staré, pouští se starý rok, vlastně jakoby pouštíme ty staré zvyky, tak je období nic, prázdno, chvíli ticha, to je ta zasněžená krajina, kdy se neděje nic, kdy vlastně příroda odpočívá. Než potom, že jo, na jaře, Hromnice, Imbolc, začínají první impulzy toho, že vlastně znovu se rodí. Jo, další rok, ta nová realita. A podle mě takový to teď jako riziko je, že, nebo riziko, ta výzva, jestli tohle pochopíme. Jestli se dokážeme dát pauzu. My jsme vlastně nuceni k tomu odpočívat. Dát si pauzu nic, že jo, ta aktivita se nuceně snížila. A teď, jak se naučit dobře dělat to nic, ten odpočinek, ten prostor.
My totiž neustále jedeme, nebo jsme vedeni k tomu, aby jsme jeli na lineární, neustále zvyšující se produktivitu. Že? To je i ta absurdní ekonomická myšlenka, neustále zvedající se HDP, která je tady jakoby nějakým způsobem zakotvena a i v tom individuálním životě. Že? Výkon, produktivita, tvořivost, došel plyn, prostě Red Bull, kafe, jedeme dál a nejde to. Když se vrátíme zpátky třeba k tomu koloroku, k tomu, jak i naše slovanské předky vnímali tok času, tak ano, samozřejmě je tam to jaro, že jo, je tam to léto, kde je tvořivá, plodná produktivita, kde se rodí, kde příroda rodí, jo, kde je hojnost, obrovské jako vrcholy energetické, ale potom, aby tohle bylo možné, se to celé musí stáhnout. Stáhnout, umřít, odpočívat, aby se mohlo znovu narodit. A tady je ten rytmus toho, že aby byla tvořivost, tak musí být klid. Jo? Aby byla vlastně ta produktivní plodnost, tak musí být chvíli nic, odpočinek. Tak to je podle mě jedna z největších lekcí, která nám tato doba tak jako nuceně poskytuje, tak aby jsme dokázali vyvažovat. Aby jsme neustále netlačili, než přetlačíme, ale aby jsme uměli se ve správnou chvíli stáhnout. Regenerovat. Jo, to je vlastně ten čas regenerace. Kdyby příroda pořád plodila, to nejde. Ale u nás to taky nejde. A my se neustále snažíme přestírat, že to jde. Ani systémově, ani individuálně. Takže pro mě vlastně, jsem teď před nějakou dobou četla takový, tady je tak velký problém a vy furt řešíte knížky. No jasně, já furt řeším knížky, protože já si myslím, že tam je ta odpověď na ten velký problém. A když říkám knížky, tak myslím vlastně ty starší spirituální tradice, které ctily cyklickou podobu života. Které ctily to, že se musíme chovat s úctou k tomu, že příroda má nějakou kapacitu. Aby to bylo udržitelné, tak ji nesmíme přetáhnout. Takže aby byl ten plodný čas, musí být ten čas klidu. Den musí být noc, že vlastně ctily rovnováhu života. A i proto pro mě třeba to celé jakoby novodobé kněžky, rituály, ceremonie, chrám, kde já jsem se školila 3 roky v Anglii, že to jsou vlastně cesty toho, jak pochopit nebo jak přijmout jiný způsob vnímání reality a fungování, který vychází z úcty k přírodě, k cyklu, k tělu, k partnerství, k rodině a tak dále, ale k tělu, k přírodě, k cyklu. A to je něco, co nám úplně brutálně chybí. Takže ano, já si myslím, že knížky v sobě obsahují velmi důležitou odpověď na otázky dnešní doby. A ještě k tomu tělu. My jsme vlastně nuceni ještě k další věci. A to je to, že není vakcína, není lék. A jediné, co nám zbývá, a to už říká tady to ministerstvo zdravotnictví, je vlastně imunita. A najednou se musíme podívat na to, aha, a co já můžu udělat pro vlastní imunity, pro to, abych podpořila svoje tělo, jeho regenerační schopnosti, jako jeho schopnosti bojovat s nemocí, protože to je vlastně moje jediná obrana. A najednou všichni začínají řešit vitamíny, jak jíst zdravě, bylinky, že jo, různý jako medy a prostě doplňky stravy. A to je skvělý. Jenže tohle bychom měli řešit furt. Že jo, naše vůbec jako péče o vlastní zdraví by měla primárně vždycky vycházet z toho, co můžu udělat pro to, abych podpořila zdraví svého těla. Abych měla v pořádku imunitu. A zase jsme nuceni k tomu, co je normální. Takže to je podle mě taky jeden z velkých darů, který bychom si měli zachovat i nadále. Nejenom to jakoby obsesivní mytí rukou s dezinfekcí, ale i jakoby tu péči o vlastní schopnost se bránit všem možným virům, že ve finále to je to hlavní a to nejdůležitější, co nám to zdraví zajišťuje. Že ta naše vnitřní rovnováha. Že tělo, rodina, zastavení a zároveň takové snad uvědomění si naší propojenosti. My rádi, další iluze, ve které rádi žijeme, krom toho, že jsme nesmrtelní, že jsme neustále produktivní, je to, že jsme jako odpojení. Že jako můžeme tady fungovat mimo ten celek. Strašně rádi se nedíváme na to, co se děje na druhém konci celku, protože to často je velmi ošklivé a nehezké a my nechceme za to cítit zodpovědnost nebo propojení. A tohle je hezký v tom, že najednou vidíme, že jsme propojeni, že prostě jsme celek a v tom celku nemůžeme uniknout, nebo teda můžeme uniknout do bunkru, někam se zakopat, že jo, prostě doslova do bunkru. Nicméně, co by to bylo za život? Ale k tomu, aby jsme žili plnohodnotně,
Tak my toužíme samozřejmě a musíme být propojený obchodně, lidsky, emočně, což taky znamená, že my si neustále vyměňujeme. Vyměňujeme si informace, emoce, vyměňujeme si samozřejmě bakterie i viry a to znamená, že pokud ten celek je zdravý, tak my budeme zdraví a pokud ten celek je nemocný, tak já nezůstanu zdravá, pokud se teda neodpojím úplně a nezakupu se do bunkru. Že moje zodpovědnost samozřejmě začíná u mě, u mojí rodiny, ale následně, pokud chci mít plnohodnotný zdravý funkční život, tak se musím dívat i na to širší. A myslím si, že takové to uvědomění se toho, že jsme součástí propojeného organického celku, je taky veliký dár, který snad začínáme vidět. I v tom politickém, že co se týká státu, prostě my musíme se dívat na to, co se děje v jiných koutech světa, protože jsme propojení a i v tom naším společenském, i v tom poli jako zdraví, ekonomiky a tak dále. A zároveň je nesmírně inspirující, co z toho plyne, že jakoby okamžitá reakce dnešní doby, což je krásný. Šití roušek je vidět nejvíc, ale jakoby kolik jsou lidi ochotní věnovat do dobrovolnických činností. Peněz na charitu by třeba jakoby ta doba je nejistá a příjmy jsou nejistý. Nicméně, když vidíme jakoukoliv sbírku, která se týká teď jakoby těch nutných aktivit pro to, aby ten celek byl v pořádku, tak vidíme, že je obrovská vůle pomáhat. A vlastně to je taky to fantastické a něco, co bychom si mohli zachovat do těch další, do té nové doby, jo? Do té nové epochy, která se snad z tohoto všeho zrodí. Takže já doufám, že je to příležitost, jak si uvědomit, co všechno už nepotřebujeme, jak změnit svůj přístup k tomu, jak se díváme na svůj život a i na tu kolektivní realitu. A jak se může zrodit nový způsob fungování, který nám dovolí se nedostat do větších problémů. Protože podle mě, když tohle dáme, tak to dokážeme jako kdyby zlepšit, zharmonizovat a jít dál. A když tohle nepochopíme, vrátíme se k tomu, co bylo, tak prostě přijde horší koronavirus v nějaké formě. Jo? A horší, než to pochopíme. A já fakt doufám, že nám bude stačit teď tady dlenstá dost drsná, ale ještě poměrně jemná a láskyplná lekce k tomu, aby jsme si ty důležité lekce a úkoly a vlastně to jako to znovu zrození, že spousta různých nauk, indiánů, legend, jasnovidců mluví neustále o tom, že teď je ta doba, kdy se rodí nová éra, jo? Kdy musíme změnit, kde se musíme změnit, kde to musí jít na nějaký další level, anebo to celý ztroskotá. Tak myslím si, že tohle je opravdu taková, jak to říct, už takový reálný tlak na to, že je na čase nejenom mluvit, ale reálně začít žít jinak, tak, aby jsme mohli pokračovat dál. Udržitelně, zdravě, s tím, že odpočíváme, jo, a nejenom se tlačíme na výkon, s tím, že vnímáme propojenost celku, s tím, že vnímáme vlastní tělo, imunitu, zdraví, s tím, že péčujeme o svoje vztahy, o svoji rodinu, jo, s tím, že vlastně máme na sebe čas a pozornost, nejenom když jsme k tomu vynucené. Tudíž za mě je to úžasná příležitost a zároveň velká zkouška a věřím, že přišla ve správný čas a zároveň mám velkou naději a velkou víru v to, že to dáme krásně a že je to vlastně ohromná příležitost, jak se vrátit zpátky k sobě, zpátky do partnerství, zpátky do rodiny, zpátky domů a zpátky do zdravé komunity, což jsou všechno body, které strádají v naším hyperproduktivním světě, kde neustále něco prostě mluví, blejská, děje se, jo? Kde vlastně ta povrchní aktivita nás často udržuje od toho, aby jsme se mohli podívat trošku víc do hloubky, jak sebe, tak celku. Takže snad, až to všechno se začne uklidňovat, tak nedáme veškerou svoji snahu k tomu, aby jsme znovu obnovili všechny ty povrchní, blejskavé aktivity, ale aby jsme zachovali tu uvnitřněnost a určitou zdravou, hlubokou, klidnou sílu, ke které nás tato doba, doufám, úspěšně nutí.